Vítajte v podcaste Celostné rozhovory. V priestore, kde zdravie nevnímame len ako stav tela, ale ako harmóniu tela, mysle, duše a životného štýlu. Kde nevidíme len diagnózu, ale predovšetkým človeka. Som Zuzana Pitoňáková, hlavná lekárka polikliniky Medante a budem vás sprevádzať rozhovormi o medicíne s celostným prístupom. Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Mojou dnešnou hostkou je koučka Janka Zaujecová. Jani, vítaj. Ďakujem za privítanie. Dnes sa ponoríme viac do témy rodinného coachingu a práci s deťmi. Ty pracuješ s jednou veľmi peknou metodikou a to je, povedz prosím ťa viac. To je dětská životní mapa, kterou velmi ráda používám právě proto, že dokáže takovým hravým a milým způsobem pro děti krásně popsat vlastně prožívání dětí, protože se mi vlastně ukázalo počas rodinného coachingu, že dost často vnímání rodičů je velmi odlišné od toho, jak to vnímá dítě. Takže díky tomu, že si to vlastně samo dokáže nakreslit a vlastně na základě toho i popsat, tak se nám podaří získat souvislosti, které vlastně bychom možná do té skladačky sami nezískali, takže proto vlastně tuto metodu ráda používám. Dobre, tak možno poďme hneď k tej téme, hneď k tejto krásnej metóde. Akým spôsobom by si popísala, čo sú to detské životné mapy, akým spôsobom pracuje táto metóda? No, myslím si, že asi nejjednodušeji se to dá popsat tak, že když vlastně někdo ke mně přijde na rodinný coaching, tak se vlastně na úvod se snažím získat od rodičů jejich vnímání dané situace. To znamená, kde vnímají nějaké problematické situace, kde vlastně možná naráží na nějaké situace, které by si chtěli pomocí té mapy pojmenovat. A zároveň jim vysvětlím, jak ta metodika celá funguje. A funguje tak, že na to další setkání vlastně už přichází to dítě samotné a vlastně samozřejmě na začátek může zůstat rodič, aby se trošku na mě zvyklo, aby získal důvěru k tomu, že to je vlastně velmi všecko hravé. A potom, co dítě víceméně získá důvěru a osamostatní se a začne i samo kreslit, tak potom rodič odchází a vlastně dítě se pouští do samotné tvorby té mapky. Mapka vlastně zachycuje jednoduše ve středě samotný vlastně vnitřní svět a vnitřní prožívání toho dítěte, to znamená, dítě se tam nakreslí samo, může si tam nakreslit i svoje oblíbené zvířátko nebo svoji oblíbenou hračku, zároveň si i ten svůj svět vlastně vykreslí do svých fareb, tak jak to vnímá. A zároveň potom vlastně můžeme přijít i k tomu, že si popíšeme to, co se děje tomu dítěti v jeho hlavičce, to tak nazývám, to znamená, jaké má přání. A potom si tam vlastně i nakreslí svoji rodinu, svoje nejbližší, zároveň i školu a školku, podle toho, kam vlastně momentálně chodí. A potom je tam prostor na to, aby si tam popsalo i svoje strachy a nějaké obavy. A potom, co to dítě vlastně dokreslí, tak vlastně si mapku bere domů, spokojeně odchází vlastně se svým výtvorem a vlastně na tu výstupní konzultaci, na ten coaching už potom přichází rodiče a zase už bez dítěte, aby jsme si mohli vlastně popsat to, že co se dá z té mapky vyčíst a jakým způsobem se to dá potom zapracovat do rodinného kontextu. A většinou se snažím, aby si i rodiče odcházeli už s nějakými konkrétními 3 výstupními krokmi, které si vlastně můžou zapracovat do toho rodinného kontextu a i do samotného vlastně rodinného fungování. Možno keby si mohla poradiť poslucháčom a divákom našim, kedy vôbec ako rodič môžem nad takýmto niečím rozmýšľať, kedy by mi to malo napadnúť, že možno takéto niečo je práve pre moje dieťa užitočné, nápomocné. Já myslím, že takové nejčastější situace, které jsou, myslím si, že vhodné nebo můžou napomoct, je v situaci, kdy třeba rodič nerozumí emocionálnímu prožívání svého dítěte. Tím třeba myslím to, že dítě může mít nějaké silné záchvaty hněvu, nebo naopak může mít velké strachy, nebo tam může být taková pasivita, nebo někdy až hamblivost. Tak v těchto situacích možná může být fajn, protože rodiče dost často si nedokáží s takovými situacemi poradit, obzvlášť, že se to třeba stupňuje do nějakých složitějších situací a tak dál. Nebo si myslím, že celkem dobře se mi daří i v situacích, kdy rodiče můžou vnímat to, že to tak můžu pojmenovat, že to dítě už je přecitlivělé. Ale teď je otázka, co znamená přecitlivělé, protože to vlastně vnímá dost často rodič takovým způsobem a zase je to jenom o tom subjektivním vnímáním jeho. Ale dítě to může prožívat jako naprosto přirozenou svoji vlastní jedinečnost a prožívání toho, jak to vnímá jeho nervová soustava, když to tak nazvu, protože vlastně vysoká citlivost je věc, která se vyskytuje zhruba mezi 20 až 30% populace
a velmi málo se o ní ví. A dost často se by právě na mapky dostávají vysokocitlivé děti, právě proto, že by rodiče vlastně rádi zjistili trošku blíže o tom, jak dítě doopravdy prožívá svůj život a také se vlastně naučili s ním lépe pracovat. Protože myslím si, že vysoká citlivost je obrovský dar, který vlastně dostává nemalé procento vlastně dětí a de facto i dospělých do vínku, ale dnešní doba je velmi náročná právě na to samotné prožívání, protože je velmi přestimulovaná a dá se říct, že pro ty děti takový ten každodenní fungování je pro ně velmi těžké právě proto, že na konci dne mohou být tak přestimulované, že je pro ně právě ta emocionální regulace velmi těžká. A potom to pro rodiče může působit tak, že nevysvětlitelné záchvaty, například právě hněvu nebo nějakého strachu, nebo také pasivity, nebo takového mrnčení, alebo čehokoliv. A vlastně ono to celé může být jenom o tom, že to dítě už to prostě nezvládá, že jednoduše je vyčerpané po celodenním fungování, potom tlaku ve škole, domácí úlohy, kroužky, kamarádi, ono všechno jsou to vlastně podněty, které musí zpracovat a tím pádem pro něho to jednoduše může být už prostě náročné a potřebuje vlastně jako kdyby se naučit, jak pracovat na tom sklidňování a na tom, aby se mohla vlastně vůbec vyrovnat ta nervová soustava do nějaké, řekněme, trošku nějaké stability a regenerace. Takže to je další případ. A nebo to může být třeba jednoduše častá nemocnost, kdy se nedaří přijít vlastně na příčiny toho, že proč to dítě je opakovaně nemocné, nebo to můžou být nějaké komplikované situace v rodině, kde by si rodiče taky rádi získali vlastně jednoduše ten dětský pohled na danou situaci. Takže těch možností je poměrně mnoho. Čiže my vlastně, jak dobre tomu rozumiem, cez kresliaci prejav dieťaťa prichádzame bližšie do jeho vnútorného sveta a ty ho pomáhaš takýmto spôsobom vlastně analyzovať a tomu rodičovi priblížiť. Tak? Přesně tak. Ono je to vlastně hodně o tom, že děti těžko vyjádří slovně, co se jim děje v jejich vnitru a jak to doopravdy prožívají danou situaci a pomocí té kresby se jim to dá daleko přirozeněji a intuitivněji, protože se vlastně ponoří do toho svého světa, vidí ho tam, vidí tam svůj život a jednoduše se jim vlastně o tom celém potom povídá a vlastně berou to tak dost často, kolikrát děti ode mě odchází a berou to jako hodinu kreslení, vyloženě, že já můžu přijít znovu na tento kroužek, že to vlastně berou, že to byla jenom jedna velká zábava, nakreslí si svůj život. Takže je to vlastně nezátěžové, je to pro ně hravé, je to prostě ve výsledku příjemná aktivita, která ale dokáže pomoct v nějakých složitějších situacích, aby si to vlastně rodiče dokázali pojmenovat a věděli, jak to dítě prožívá. Teraz tá otázka, viem, že nie je na zozname, ale napadá mi vlastne v práci s takýmto dieťaťom. Je to o tom jednorazovom nakreslení si mapky a o jednorazovej konzultácii, alebo následne potom aj tých rodičov sprevádzaš a vedieš ako coach? Já se právě snažím to, aby pro děti to bylo co nejméně zátěžové, to znamená, aby to bylo o tom jednorázovém, že si vlastně nakreslí svoji mapku a potom pracuji hlavně s rodiči. Protože vnímám to, že ono, těžko se to vysvětluje, ale myslím si, že v konečném důsledku právě my rodiče dokážeme mít ten největší vliv na naše děti. A děti jsou takovými němými pozorovateli jenom toho, co se děje v rodině, toho, jak se cítí máma, jak se cítí táta, jak prožívají svůj život. A myslím si, že právě samotná ta spolupráce s rodinou je nejfunkčnější právě v momentě, kdy rodiče to využijí na to, že chodí vlastně pravidelně na coaching a nemusí to být nutně spojené s výchovou. Často je to ideální, když je to spojené i se seberozvojem vlastně mámy alebo táty, ideálně obou, aby dokázali si vlastně trošku podívat na ten svůj život z jiné perspektivy a dokázali vlastně být, řekněme, podpůrnějšími pro to konkrétní svoje dítě, protože ono, každé dítě je jedinečné a vlastně je krásné díky té mapce se dozvědět, jaké to moje dítě vlastně je a jak prožívá ten svůj svět. A myslím si, že v tomto je to velmi pěkná nápomocná pomůcka, kterou dokážu vlastně potom tlumočit rodičům blíže, že jak vytvořit vlastně podpůrné prostředí pro jejich dítě v daném kontexte. Jani, od koľkých rokov je vhodné takéto niečo? Pre aké staré děti? Tato metoda si myslím, že je velmi fajn v tom, že vlastně stačí, aby dítě dokázalo držet ceruzku alebo fixu, aby dokázalo nakreslit jednoduše konturu postavy, klidně to může být v podobě ikonky. To znamená, je to věc, která je vhodná, řekněme bych, už klidně od 3 let. Důležité je, aby to dítě vlastně vydrželo tam se mnou s pozorností, ale to už mám vypozorované, že většinou 3leté děti, když se natknou, tak dokáží vlastně zvládnout. A myslím, že je i fajn říct, že to zhruba trvá hodinku, většinou do hodinky jsou děti hotové maximálně 1,5 hodiny, takže je to vlastně relativně i rychlé pro děti a vlastně pěkně to utíká.
Čiže vlastne, ak by sme to mohli shrnúť, tak celá táto služba je zložená z 3 častí. Prvá je úvodná konzultácia rodičov s tebou, druhé je stretnutie s dieťaťom, samotné, to hlavné tvorenie mapky a potom následne konzultácia, kde už prichádzaš vlastne ty s výstupmi pre rodičov. Přesně tak, to je vlastně to hlavní a samozřejmě velmi ráda, že nabízím právě rodičům tu, aby chodili pravidelně, aby to nebylo jenom o tom jednom výstupu, ale aby se jim dařilo vlastně ty doporučení uvádět do jejich života, tak je fajn přijít, neříkám, že to musí být v měsíčních cyklech, ale je fajn vlastně jednou za čas se zastavit a možná se i podívat jakoby na perspektivu svého vlastního života, aby to nebylo jenom o tom rodinném kontextu, možná i to je fajn si jakoby probrat, ale velmi ráda pracuji i jakoby na individuální bázi potom s jednotlivými rodičmi, aby se oni sami vlastně posouvali v tom, aby si možná ujasnili i oni sami, že jakými chtěli být rodičmi, jakými jsou rodičmi, co vlastně vůbec utvářelo jejich přesvědčení o tom, že jak vnímají vlastně svoji roli jako rodiče a celkově se tak jako lépe pojmenovávali vlastně to, co se jim děje de facto dost často i v nevědomí, protože často při těch emočních reakcích se například děje to, že člověku vyskočí nějaký automatismus a je fajn vlastně si tyto automatizmy trošku pojmenovat, že proč se mi to vlastně děje, proč takhle reaguju v těch situacích a dokázal bych to třeba jinak, protože přesně když člověk ustojí ty situace, tak potom je ustojí i to dítě. Je to vlastně přesně o tom, co jsme se bavili před chvílí, že vlastně jak já působím na to dítě, tak působí potom dítě zpětně na mě. Takže je to vlastně o tom najít tu rovnováhu v tom rodinném fungování. Teraz mi napadá jedna pekná situácia s mojou dcerou, keď bola ešte malá, asi 7-ročná a mali sme takú nejakú konfliktnú situáciu a ja teda, že prečo sa tak chováš? A ona mi na to odprávala, mami, ja ti robím len zrkadlo. A to bolo, teraz si mi to pripomenula, keď si toto hovorila, že áno, že tie deti nám robia častokrát len to zrkadlo. A potřebují nás vlastně i na to, aby jsme to vlastně my ustáli pro ně. Ano. Protože ve chvíli, kdy to ustojí rodič a nepropadne té emoci silné, tak vlastně potom to dítě se o něho může opřít. Ve chvíli, kdy to neustojíme a propadneme i my sami a chytáme tu emoci ještě kolikrát silnější, protože jsme vyčerpaní, unavení a cokoliv, tak potom to dítě tam vlastně nemá ten záchytný bod. Takže je vlastně fajn popracovávat i na své vlastní emocionální stabilitě a odolnosti, aby jsme mohli být vlastně tam pro ty děti potom i tou oporou. Čiže na jednej strane vlastne touto metodou krásne pomáhaš tomu dieťaťu, aby lepšie zvládalo situáciu, ale vlastne pomáhaš nám rodičom byť lepšími rodičmi. Áno, to je vlastne môjim hlavním cílem. Krásne. Ja si myslím, že deti to vlastne zvládnou úplne krásne sami, když tam mají potom tú vhodnú podporu rodičovskou. Jani, ja ti veľmi pekne ďakujem za inšpiratívny rozhovor a ak vás táto metóda zaujala, tak zavítajte do našej polikliniky Medante, kde sa môžete osobne stretnúť s Jankou Zaujecovou.